Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Dneska si ukážeme, jak se dá vyrobit takováhle rouška. Je to tedy jednoduchá, takhle rozkládací rouška. Je docela podobná videu z minulého týdne, co jsem vám ukazovala, ale je o něco jednodušší, dá se rychleji ušít a nebo to jde i v ruce, když tedy nemáte šicí stroj a díky tomu, že je tady ten ohyb, tak je i zvětšovatý. Budeme tedy potřebovat nůžky, metr, gumičku a špendlíky a já tady mám tedy tuhle gumičku bílou a to se dá sehnat jakákoliv galanterii. Jsou tedy dokonce i hodně hubené ty gumičky, ale ty bych nedoporučovala, ty se potom hodně natahují a nejsou tak elastické, ale to si můžete nechat poradit v galanterii, jakou byste tedy měli vybrat nebo tedy koupit. Potom budeme potřebovat žehličku a samozřejmě látku. Tak a říkám to tedy v každém videu, ale použijte tedy vlnu, tedy látku, nejlépe bavlnu nebo látku, která se tedy dá prát na vysokou teplotu a tím pádem dezinfikovat. A nejméně tedy by to mělo být na 60 stupňů, klidně i víc. Na to tedy dejte pozor, jakou látku si vyberete. Na 40 stupňů to samozřejmě nemá smysl. Tak a je to tedy opravdu hodně jednoduchý projekt dneska. Budeme potřebovat tedy ty dvě gumičky, ty jsou 20 cm a potom budeme potřebovat tu látku, tu si nastříhnete na 20x34 a to bude tedy ještě přeložené a budeme to mít vlastně dvojitou látku, nebo tedy jako přední stranu a podšívku. Můžete samozřejmě udělat 20x17 a to uděláte dvakrát, ale potom byste to museli vlastně sešívat a takhle je to jednodušší, že se to jenom přeloží. Ale jestli máte nějaké zbytky látek, klidně použít, ale bejte tedy na to 20x17 by měla být ta velikost. Musíte k tomu ale samozřejmě připočítat tu extra látku, která je na to šití, takový ten okraj, na to tedy nezapomenout. A já jsem to tedy nastřihla 20x34 a s tím tedy teď budu pracovat a jenom to přeložím, nemusím to tedy, jak jsem říkala, sešívat. Mám tu tedy tenhle jediný kus látky, tenhle obdélník. A začneme tedy tím, že to takhle, já tady mám tu delší stranu k sobě a takhle to přeložím. Hezky okraj a potom prošiju tuhle stranu a tím se mi vlastně vytvoří takový jako tunílek a můžete už v tomhle kroku přišít ty gumičky, takže je takhle přiložíte sem a do toho druhého rohu. Musíte dávat samozřejmě pozor, aby se to nedostalo do toho švu tady. A můžete to tady udělat ale i tak, že uděláte tuhle stranu a potom tu gumičku přišít. To záleží na vás, na co si tedy troufáte, ale můžete už ty gumičky tedy našpendlit teď. A samozřejmě musíte někde nechat otvor na to, aby jsme tu látku mohli protáhnout z rubu na líc, samozřejmě. Tak a potom, co jsme to tady prošili a máme ty gumičky tedy vevnitř,
musíme to tady protáhnout opatrně, abyste tady neroztrhli ten šéf. Tak a potom, když jsme to otočili, mělo by to vypadat takhle. A já už jsem si tady našpendlila ten otvor, kudy jsem to protahovala. A teď už tady přijde k nasazení ta žehlička. A tady přežehlím tedy ty okraje. Nejprve. Tak. A po tomhle kroku to tu loužku přeložím na půlku. Ty okraje by měly ležet přímo na sobě. A označte si půlku a přežehlete. Tak. A teď, když to otevřete, tak tam vidíte ten falt. A tomu přiložíme tedy ty okraje. Tady přeložíme vlastně, že ten, tady ta zhruba ta půlka a tady to přiložím, takže tady půlka té půlky, nebo tady jedna čtvrtina, takhle to přeložím a to si můžete nejprve přežehlit a nebo to rovnou našpendlit. Tak a teď jsem to takhle celé nachystala a takhle to vypadá tedy na té zadní straně. Je to tak zhruba 3-4 cm a tady by to tedy mělo být 8. Tak a takhle to máme tedy našpendlené. A zkontrolujte, jestli to všechno sedí na sobě a teď to prošijeme tady po tom okraji přes tuhle faltu, přes ten falt a tady to ještě můžeme prošít. Tím prošitým na té spodní straně nebo přes ten celý okraj se nám i zavřelo ten otvor, kterým jsme protahovali na tu lícovou stranu. Tak a jak vidíte, takhle se to dá hezky rozložit ta rouška, že vlastně pokryje hezký obličej. A kdo chce, může si tady ještě přidělat takovou mini kapsičku a do ní dát drát, aby se to dalo hezky vytvarovat přes nos, ta rouška. Ale já myslím, že pasuje i tak dobře, tím, že se dá tak dobře rozložit. Já doufám, že se vám tenhle návod líbil, že si to vyzkoušíte vyrobit. Myslím, že to je hodně jednoduchý projekt a je to taková rychlovka a pro začátečníky každopádně super na procvičování a na zkoušení. Já se každopádně budu těšit za palec nahoru a pište taky do komentářů to, co bychom si měli vyrobit příště nebo jaký návod byste rádi tady v našich videích viděli nebo našli. Podívejte se taky na náš kanál, tam najdete spoustu různých videí a tam taky můžete odebírat zdarma. A já se každopádně budu těšit na příště u jednoho z dalších videí u šití nebo u háčkování u Hraj si se mnou, hračky pro děti.